Funguje už 26 let, ale to poprvé hlásil už v únoru festival Rock for People vyprodáno. Měl to být i můj první rokáč, moc jsem se těšil na The 1975, moji kamarádi na Green Day. Bohužel potom přicházela první opatření, zákaz shromažďování a brzy bylo jasno, že historický ročník bude zrušen a přesunut. O tom, jaké vyhlídky festival má, jak se festival dělá, jak se buduje tým o digitalizaci i vztazích s manažery světových S, se dneska budu bavit s Michalem Tomesem, ředitelem Rock for People. Vážení diváci, dobrý den, vítejte u dalšího dílu našeho rozhovorového formátu Grow with Google Talks. Pozvání dnes přijal a je mým velkým potěšením Michal Tomes, ředitel festivalu Rock for People. Ahoj. Ahoj. Na začátek, abychom začali nějak optimisticky a pozitivně, tak by mě zajímalo, co ti letos udělalo radost. No, tak v letošním roce té radosti v naší branži opravdu moc nebylo, ale jako je to vlastně takový jako rok sklidnění, takže mě třeba dělá i radost to, že trošku může člověk si užívat jiného režimu a systému, než nějaký je zvyklý, takže já trávím víc času na naší chalupě a chodím na houby a to mě vždycky nabije optimismem a ta procházka lesem je taková vždycky hlavočí čistící a pomáhá vlastně v tom, jak tu situaci zvládat. A jaká hudba tě teďka doprovází? Zrovna dneska jsem poslouchal novou desku Elvise Costella, což je takový můj letitej oblíbenec a zase nový album se mu velmi povedlo, takže... Takže možná jednou na rokáč. Já nevím zrovna, jestli je to hudba pro mladý, protože já tam musím trošku jako odlišovat, jestli bych si chtěl dělat radost jako sám sobě na festivalu, což samozřejmě někdy jako dělám, ale už taky víc musím zohledňovat to, že se generačně vzdaluju tomu publiku, pro který to vlastně připravujeme. To by mě zajímalo, jak vlastně věkově je složený ten tým. Ty jakožto ředitel máš pod sebou spoustu šikovných lidí, kteří na tom pracují. Obměňuje se často, je diverzifikovaný, nebo stárne s tím festivalem? Já mám kolem sebe v podstatě mladý tým, což je jako skvělý a vlastně i důležitý, protože kdybych jako stárnul a ten festival stárnul se mnou, tak by to asi vlastně nebylo správně. A ten festival má nějakou, nechci tomu říká úplně cílová skupina, ale prostě lidi, kteří procházejí vlastně festivalovým životem, tak si ho užívají v nějakém období, než jako jim přijdou ty starosti, ty rodiny a takový vlastně to vážnější, tak je to nějaký období mezi 20, 30, budu říkat, přibližně a vlastně tomu se trošku musíme žánrově přizpůsobovat. Takže na mě je to trošku vlastně i taková jako výzva, abych jako držel krok s tou aktuální hudbou, což mnohdy jako už je to pro mě trošku náročnější, protože vlastně můj vkus je taky nějakým způsobem jako determinovaný těmi ty, co jako muziku poslouchám, tak proto jako je důležitý se vlastně obklopovat lidmi, kteří jakoby zapadají do věkově mezi vlastně ty naše návštěvníky nebo odpovídají svým věkem a tam vlastně pak jako vzniká jako to napětí nebo ty konzultace o tom, co vlastně jako na festival vzít nebo nevzít. Co je vlastně náplní tvojí práce jako ředitel festivalu? Myslím si, že spousta diváků si to třeba nedokáže představit, co ta práce vlastně obnáší. No, tato otázka je vlastně pro mě taky trošku jako komplikovaná, protože já jsem si s festivalem Rock for People jako prošel vším, jako vlastně veškerým růstem. Byl jsem u toho od začátku, takže vlastně si troufám tvrdit, že umím i nosit bedny a servírovat v šatně catering pro kapely, stejně jako vylepovat plakáty a vlastně
ředitel festivalu. Já to ani moc jako nepoužívám, tuhle tu funkci. Prostě pořádáme s partou mých kolegů jako festival a vlastně víceméně každý dělá to, co je mu jako v tom týmu vlastně jako daný. No. Já bych měl být taková jako zastřečující persona, která všechno koordinuje, o všem ví, ale mnohdy už mám v týmu vlastně jako lidi, kteří některé věci vědí líp než já, a tak jako je to takový jako spojovatel těch jednotlivých částí, jako od marketingu přes produkci až vlastně přes všechno, co se jako odehrává, jak v přípravách, tak i na místě. Když se ohlédneme za tou 26-letou historií festivalu, předpokládám, že jsi zažil spoustu náročných situací, které se musely řešit. Řešil jsi třeba tenhle ten rok tu krizovou situaci s tím, že jsi čerpal z těch zkušeností z minulosti, nebo se na něco takového prostě nedá připravit? No, já myslím, že v tom je jako určitá výhoda a vlastně jsem jako rád za nějaký ty krize a obtížné situace, které se nám jako staly v minulosti, že pak to člověk vlastně neprožívá jako tak těžce, nebo prostě to setkání s problémem jako vždycky člověka nějak jako posune a posílí. Takže já jsem to viděl na některých svých kolezích jako z branže, že to třeba vnímali nebo vnímají tuhle tu situaci úplně tak jako v nějaký jako hrozný jako depresi. Jako ona ta situace je vážná, je velmi složitá, ale je to prostě zase jenom něco, co přišlo a odejde. A jenom vlastně díky té zkušenosti, že my jsme měli třeba takový jako velmi komplikovaný ročník 2012, kdy řeknu, šlo o lidský životy. Tam přišly dvě bouřky, které se potkaly přímo nad areálem, lítaly tam těžké konstrukce a vlastně si říkám, teďka je to sice jako velmi nepříjemný, zastihlo nás to v nějakém jako momentu, který mohl být vlastně pro nás zlomovej, chystal se rekordní ročník, kdy opravdu jsme měli za těch 26 let poprvé vyprodáno na začátku února. A pak přišlo tohle, takže vlastně velký zklamání a rozčarování, že prostě do té doby se vyvíjelo všechno úplně jako náramně a úplně neuvěřitelně. Ale když to srovnám s tím, že v tom roce 2012 jsem se bál, aby někoho něco nezabilo na festivalu, tak vlastně je to jenom prostě taková jako v porovnání s tím taková lapálie, která doufám přejde. Ale samozřejmě nějak nezlehčuju celosvětovou pandemii. Ta situace je opravdu jako nepříjemná nejen pro kulturní odvětví, ale úplně pro všechny. Ale jak říkáš, musíme ji vidět v nějakém kontextu, určitě. Glastonbury nakonec zrušilo celý roční, dělají teďka novej s novým line-upem, ačkoliv vstupenky platí dál. Slovenská pohoda a ostravské Colors naopak stejně jako vy odkládá o rok se stejným line-upem, nebo minimálně podobným, aspoň co vím. Byly obě tyhle ty možnosti na stole? Případně co potom rozhodlo, že půjdete tou druhou cestou? Tak pro nás bylo hodně důležitý to, že to byl opravdu ročník, který se velmi slibně rozjížděl a tím, že byl vyprodaný už vlastně na konci ledna, tak to bylo i takový vlastně znamení, že je dobře udělaný a dobře postavený a že takhle vlastně lidem vyhovuje. A tak jsme dělali úplný maximum pro to, aby jsme většinu těch kapel jako zachovali. Ono se to nepovede asi úplně ve 100%, ale troufám si tvrdit, že v té zahraniční části to bude třeba 95%, jakože zachováme ten program. Ono ještě stále se na tom jako pracuje, protože koronavir vlastně rozboural úplně všechno, takže jako nejen plánování nás, pořadatelů festivalů, ale i plánování kapel, takže je to vlastně na obou stranách stejně obtížný a některé ty kapely vlastně taky mají totálně rozhozený plány, protože vlastně ono to bylo o tom, že ty velké kapely třeba plánují i ve více letech cyklech, než jenom jako, že se rozhodnou, že za půl roku budou někde hrát. To je o tom, jako, že se vydává deska, prostě jsou nějaké jako plány, které zapadají do nějakého střednědobého třeba horizontu a tudíž vlastně se může stát, že vlastně to, že letos někomu odpadne sezóna,
jim změní jako vidění toho, jak proběhne celý rok 2021, protože tam třeba měli něco natáčet nebo připravovat nějaký nový materiál. Tak vy právě třeba Green Day, Weezer, že ty měli turné a vlastně Rock for People byla taková trochu anomálie tam v tom jejich plánu, tak chápu, že v tu chvíli je najednou těžký to třeba obnovit na další rok. Kolik lidí, protože vím, že spousta festivalů i divadel apelovala na to nebo prosila trochu ty svoje diváky, podporovatele, aby si nebrali peníze za lístky zpátky. Kolik lidí si lístky nechalo, kolik lidí je chtělo zpátky? No, tenhle ten apel, ten byl vlastně jako ze všech stran a z pohledu jako z té strany barikády, na které stojíme my pořadatelé, byl vlastně jako úplně jako esenciální, jako hrozně důležitý pro to, aby vůbec to odvětví mohlo přežít. Protože troufám si tvrdit, že skoro ani jeden festival by tady nebyl schopný přežít, kdyby vlastně měl vrátit všechny vstupenky. Protože ty peníze, které vlastně lidi zaplatí, předprodeje zase dá pořadateli, tak se vlastně používají. Zaplatí se z toho prostě marketingová kampaň, činnost toho týmu, všechny ty prezentace pro partnery, všechny přípravy, posílají se z toho zálohy kapelám, zálohy na techniku, zálohy na třeba cirkusový stany z Polska, že jo, který my bereme a tak dále. Takže ty peníze jsou prostě někde v oběhu. Takže kdyby v jeden moment mělo dojít k tomu, že bych měl ty peníze jako někde odněkať vytáhnout a vrátit je jako lidem, kteří je u nás s důvěrou mají, že budou mít svůj kulturní zážitek, tak bych to prostě nebyl schopný dát. Stejně jako všichni ostatní, si troufám tvrdit. A proto vlastně bylo jako hodně fajn, že nejen u nás, ale u většiny festivalů vlastně ty požadavky na to vracení nebyly nějaký jako dramatický. U nás díky tomu, že my jsme vlastně meziročně docela jako poskočili jako v prodejích lístků, protože s tímhletím line-upem a s tou vyprodaností jsme najednou nabrali i nový lidi, kteří k nám tradičně nejezdí. A ono je jako snažší přemluvit, řeknu, nějakého loajálního fanouška, který na Rock for People jezdí 10 let a říct mu, hele kámo, teď jsme trošku v trablích, vydrž nám, jako není to nic, jako že bychom na tebe něco zkoušeli, ale prostě jenom jako je tady nějaká špatná situace, tak tam je to jako jednodušší. Ale když jako si někdo koupí lístek, a měli jsme tam hodně lístků i díky Green Day a Fall Out Boy a Weezer ze zahraničí, tak to jsou prostě vlastně jako prvonávštěvníci, kteří jako si koupí lístek, už to není nic jako levného, že jo, to se bavíme o 2 000 nebo 2 500, tak těmhle lidem jsme vlastně ty lístky vraceli, protože my jsme udělali to, že sice tady začal platit nějaký voucherový zákon, jako že se to nemusí vracet, ale my jsme vlastně vyhlásili, že chceme v tomhletom být jako fair vůči těm lidem, který taky můžou být v trablích. To, že já mám nějaký starosti, jako v podstatě, sice je to můj takový koníček a vlastně dalo by se říct jako zábava spojená s prací, ale furt je to jako nějaký můj biznis a já jsem si to dobrovolně vybral, že to chci dělat, ale musím taky jako vnímat, že nejen já mám problémy, že ty problémy může mít i ten návštěvník, který třeba ho propustili z práce a možná řeší nějaký jako jiný problémy, které jsou pro ně jako důležitý, takže my jsme vlastně v té první fázi normálně ty lístky vraceli, když jsme jako nemuseli. A u nás to bylo i díky těm jako prvonávštěvníkům třeba jako kolem třeba 10%. V březnovém rozhovoru na YouTube On Air Kytary.cz si říkal, že na otázku, která se týkala sponzorů, si říkal, že ještě moc brzo o tomhle přemýšlet, že ta situace se teprve vyvíjí. Zajímalo by mě, jestli teďka vlastně po tom půl roce, jestli s váma držej, jestli se ty budžety na sponsoring škrtají, jaká je vlastně situace, a nejen třeba u vás, ale tak obecně, jak vnímáš tu situaci i u jiných českých festivalů? No, asi s tou odpovědí nebudu o moc určitější než v tom březnu, protože taky bych rád věděl, jako na čem jsem, ale opět, ta situace zasahuje úplně všechny sféry vlastně životů nás všech a stejně tak jako i partnerů. A bohužel teda tam platí občas to, že kde se nejsnáš škrtá, v marketingu, ve sponsoringu, to je taková v úvozovkách jako nejrychleji zbytná věc, že takže
takže tam jsou lehké nejistoty, obavy, ale taky se to může jako velmi rychle změnit. Přichází teďka vakcína, doufejme, že ta celou touhletou situací nějak jako rychle hne a budeme doufat, že začátkem roku už zasvítí nějaký sluníčko na konci tunelu a že bude větší optimismus i u těch partnerů, kde vlastně v tuhle chvíli jsou mnohdy taky takový jako vyhýbavý odpovědi. Ještě jako nevíme, rádi bychom, ale uvidíme, co bude. Pojďme teďka na chvíli odstoupit od té současné situace, která stejně je tak trochu nevypočitatelná. Já mám trochu takovou hloupou otázku. Jo. Mě by vlastně zajímalo, jak se lístek na festival kupoval v době, kdy nebyl internet. No to já si pamatuju ještě dobře. To se kupoval vlastně takovej, naše první lístky byly, tuším, že takový velký růžový a prostě je to o tom, že musíš jako rozníst po různých prodejnách, kde si vlastně pro ně lidi fyzicky dojdou. A je fakt, že v průběhu těch let se to jako hodně změnilo a že když přicházely první etikety, vlastně ty papírový, tak že třeba ten první rok se ten poměr těch hard ticketů versus e-ticketů, že byl třeba 95% ku 5% a takhle v průběhu let se takhle hezky ty válce jako úplně přelily a ten počet těch hard ticketů vlastně ten šel úplně k minimu a naopak se to všechno jako zdigitalizovalo a vlastně jako s využitím jako mobilů a různých QR kódů vlastně se to jako hrozně lidem zjednodušilo a ani netrvalo tak dlouho, jak jsem jako čekal tenkrát, že vlastně ty lidi k tomu budou mít určitou jako nedůvěru, že furt je to něco hmatatelného mít ten lístek v ruce a tohle nějaký kód, jako, který vlastně může a nemusí na místě fungovat. Jako, ne, tohle to jako přešlo velmi rychle a velmi rychle si to lidi zažili a oblíbili. Hmm. Ono to zní trochu vtipně u klasického festivalu letního jako digitalizace, ale svým způsobem, ať už to je marketing nebo právě ty vstupenky, tak probíhá. Jak rychlá byla u vás? Byli jste takový ty první, kteří adaptovali nějaké tyhle nové řešení, anebo jste se spíš přidávali tak jako opatrně? To já jako už nevím, jestli jsme do tohohle naskočili nějak jako rychle, ale tím, jak vlastně už na začátku jsme se bavili o tom, že náš tým je vlastně mladý, až na mě, tak vlastně si myslím, jako že to využívání těch prostředků, které dnešní doba jako přináší, tam bylo jako poměrně přirozený a rychle jsme do toho naskočili a je opravdu fakt, že i v tomhle tom ta změna, řeknu, od vylepených plakátů, kdy se jezdilo autama, lepilo se všude možně, což už doufám je i promlčený, kdyby někdo chtěl řešit, že jsme lepili na nějakých nevhodných místech, ale teďka už jako těžiště i naší reklamy je prostě v tom digitálu. Hmm. A když se koukneš na současné trendy, co se týče třeba technologií ve světě letních festivalů, jsou teďka nějaký nový velký věci, které přicházejí? Já si vzpomínám takový ty cashless náram, který nějak jako přikládáš, tak to je už pár let tak vlastně jako zpátky. Cashless je určitě jako obrovský trend a je to vlastně jenom zase v té řadě těch vylepšení, které zjednodušují život jako návštěvníkům. Že prostě to ti ten festival udělá jako jednodušší, příjemnější, nemusíš řešit, jestli máš jako dost peněz kapse a všechno máš vlastně v tom náramku takže to je určitě jako budoucnost, byť my jsme k tomu ještě vlastně jako nepřistoupili, protože furt vlastně jako řešíme to, co je vlastně pro toho návštěvníka českýho jako nejlepší a myslím si, že v tomhle tom ještě my jsme o maličkej časovej krůček jako za těma, já nevím, řeknu evropskýma nebo světovýma festivalama a ještě se nám vlastně jako stávalo to, že nám lidi vlastně děkujou za to, že můžou platit normálně penězma, i když tam samozřejmě nějak částečně furt, nebo částečně už tam implementujeme to cashlessový a bezhotovostní řešení, protože víme, že na něj jednou jako
dojde jako úplně, ale zatím jsme v takovém jako hybridním módu. Chápu, já jsem zažil cashless na Stounech a rozhodně to nebyl jako fantastický zážitek, jo, takže rozumím, že právě to vychytávání těch mušek my to necháme na jiný a pak jo. Do toho naskočíme, až to bude odladit. Takže že by teď přicházel nějaký nový velký technologický trend, to se nezdá. Já doufám, že nepřichází digitalizace festivalů a že furt vlastně to bude o tom, že se na ty festivaly bude jezdit, protože v souvislosti jako s koronou si myslím, že určitě budou velký tlaky na to, aby najednou festivaly probíhaly v online prostředí a mohl je sledovat člověk ze svého domova, ale doufám a zatím jako nevidím, že by to mělo nějak jako fungovat, jo, protože jsou to dva jiný světy. Ten digitál vlastně tomu našemu může pomáhat, ale zároveň by ho neměl jako nikdy jako nahradit, protože ten zážitek v tom místě a ta atmosféra, ten je nepřenositelný. Věřím, že ve spoustě lidí tato situace tokrát potvrdila tuhle víru v to, že prostě něco se hold nahradit nedá. Já musím říct, že jsem se díval na pár nějakých jako streamovaných koncertů a že mě to jako nebavilo. Že to člověka nedostane dovnitř a že to slovo sdílení, který teďka má trošku jiný význam, než když vlastně jsem já to zažíval vlastně v tom věku těch svých návštěvníků, tak sdílení bylo, že vlastně s někým jsem na koncertě a povídám si o tom, potom u piva, řešíme, co se tam vlastně jako odehrálo, co bylo dobrý a teďka vlastně to sdílení znamená, jako, že namířím foťák a něco někam jako přenáším, tak jako to staré sdílení, tak to mě bavilo víc a doufám, že i ta mladá generace furt vlastně ještě v něm něco může jako najít. Takže hologram Whitney Houston nebo Michael Jackson nehrozí. Ne. Mám tady pár rychlých otázek. Zajímalo by mě raději zkusit něco nového a selhat nebo se držet svého? No, já jsem spíš takový ten zkoušecí. Jako já si myslím, že vlastně je potřeba ty věci nějak tlačit dopředu a jet jako čirou rutinu, kde sice je nějaká jako určitá garance toho nebo předpoklad, že člověk jako neudělá nějaký průšvih třeba ekonomický, tak jako mě by to jako asi úplně nenaplňovalo a nebavilo, takže vlastně u Rock for People jsme se snažili vždycky nějak jako v čase jako vyvíjet, hledat ty nové kapely a přivážet je a i ty trendy, který vlastně jako souvisejí s tou kulturou festivalovou, tak se snažíme taky aplikovat. Kdybys měl vypíchnout jeden z úspěchů své kariéry, na který jsi fakt hodně pyšnej, který by to byl? No, pro mě byl vlastně takovým jako vrcholem možná mý kariéry ten letošní ročník, který se jako nekoná, no. Ale jinak jsem jako vlastně pyšnej, že jsem u toho vydržel tak dlouho a že jsou furt kolem mě jako lidi, kteří to vlastně jako taky baví a dělají to rádi a to bych řekl, že je vlastně nejdůležitější jako vydržet a nezabalit to, protože těch momentů, kdy člověk by se na to nejradši vykašlal, jako je dost jako v té minulosti. Věřím. Vysněná kapela, kterou bys na Rokáči jednou chtěl vidět? No, já se vždycky téhle otázce vyhýbám, protože to je takový jako závazek, ale jo, mám sny. To víš, že bych tam rád třeba System of a Down nebo Red Hoty, nebo možná mám i sny ve formě nějakých vlastně svých jako privátních oblíbenců, který si umím představit, že budu hrát na nějaký menší stage, že to není od té hlavní, jo, a to může být třeba zrovna ten Elvis Costello, jak jsem říkal, že jsem ho dneska poslouchal. A jít za hranice nebo se držet na našem písečku? Tak v tomhletom my jsme si tu cestu vlastně určili, protože my jsme začínali jako typický český festival a mně přijde, že tady vlastně těch českých festivalů, který jako jsou postavený na těch kapelách, který tady jako fungují, je jako hodně a přijde mi teda jako zajímavější možná se snažit o to přivážení těch věcí zvenku, aby na jednom místě, na jedné hromadě měli najednou jako ten zážitek
je složený jak z těch velkých hvězd, tak z nějakých nových talentů, o kterých možná třeba ani nevěděli. A mě vlastně vždycky jako hrozně těší ty feedbacky od návštěvníků, který píšou, já jsem tam šel na Rock for People, znal jsem 5 kapel, ale teďka už mám na svém playlistu 10 dalších, který jsem tam objevil a zjistil jsem, že jsou skvělí. Tak to je vlastně taková jako vždycky jako odměna, kterou si rád dám, že si tohle to někde přečtu. Právě to se skládání toho line-upu mě vždycky na letních festivalech fascinuje, protože se odnáším spoustu nových poznatků, typů a oblíbených interpretů. Jak vůbec probíhá to skládání line-upu, když si sedne ten tým a teď se vymýšlí teda, kdo tam bude, kdo v tom má rozhodující slovo, nebo je to opravdu práce každýho? Jak to vypadá? Tak ten náš vlastně jako booking tým není tak velký, jo. Vlastně to děláme ve dvou s kolegou, ale neznamená to, že vlastně vlastně se o tom jako nebavíme a kdokoliv z týmu, když přijde a řekne, hele, teď jsem viděl, tohle je to bomba, jako podívej se na to a já to neznám, tak se na to jako rád mrknu a když mě to natchne, tak jsem schopný jako i hned jako zjišťovat, kdo je agentem té kapely a zajímat se o to. Jo. Čili je to takový jako proces, který není to o tom, že vlastně sedneme a hned to máme. Jako je to nějaká jako nebudu říkat půlroční práce, ale určitě v řádu nějakých jako měsíců se to jako vyvíjí, protože on to je o tom, že se bukuje jako postupně. To je ideální stav, jako to byl vlastně na tenhle ten ročník, že se podaří zabukovat toho headlinera hlavního a mít ho jako prvního. A skoro za těch 26 let, když se podívám zpátky, tak se to stává málo kdy. Většinou je to tak, jako že se nejdřív v našem případě teda domluví třeba nějaký ty střední a o toho headlinera se snažíš a to je někdy fakt vyjednávání na měsíce. Takže stalo se i, že jsme třeba měli jako kapelu Muse, která byla poprvé v České republice právě na Rock for People, ale taky si pamatuju, že jsme ji měli zabukovanou nebo potvrzenou od agenta někdy v dubnu. Takže to bylo vlastně hrozně pozdě. A měli jsme, řeknu, měsíc a půl nebo dva na to jako zpromovat a to je špatně. Takže pro nás situace, že Green Day byli domluvený už někdy vlastně rok předem nebo v září před festivalem, je vlastně jako ideální, protože to pak jako člověk oznámí tu hlavičku toho plakátu a to ostatní se jako domlouvá postupně a ono ne všechno vlastně je o tom, že já si vysním, že tam chci mít takovouhle jako kapelu a jdu zatím jako bulldog, to tak jako je určitá část, jo. Ale druhá část je ta, že taky kolem nás chodí nějaký příležitosti, že jsme v kontaktu s těma agentama a že najednou přijde e-mail a nechtěl by si to a to a zrovna v době, kdy máš festival, jako pojedeme tu z Polska do Rakouska a hodilo by se nám, a my řekneme, jo, to je skvělý a může se stát, že v tom programu se objeví tudíž i věci, které k nám přijdou v podstatě náhodně a neplánovaně, ale zároveň jako i hned poznáme, že vlastně je to správně, aby tam byly. Takže chápu z toho, že ten vztah mezi promotérama toho festivalu a agentama těch hudebníků, těch interpretů je dlouhodobý, anebo je to různý? No, většinou jo. Jako, ono těch agentur, který zastupují vlastně většinu té světové špičky, zase není tolik. Jo. Tady je a většinou sídlejí v Londýně, některý jako v Americe a je to o tom, že já nevím, řeknu případově teda agentura William Morris, tak ta sdružuje třeba nevím, 300 umělců. Jo. Každá ta agentura má vlastně agenty, který mají takzvaný růstry a na nich mají vlastně vždycky seznam nějakých interpretů, o který se starají. A my jako, ať už teda s těma agenturama, nebo i s těma jednotlivýma agentama většinou děláme jako dlouhodobě. Takže se dá i říct, že ten trh je trošku jako rozdělený, že vlastně máme nějaký okruhy agentů, se kterýma se nám dobře dělá, jim se dělá dobře s náma
a tudíž jako lidi to teda nevidějí, ale vlastně my třeba jako právě bereme z košů od těch kapel, o který oni se starají. Takže jsou tak jako velký ty nabídky a bohatý, že je stále z čeho jako vybírat a nemusí tam být obava o to, že by se to jako vyčerpalo. Závěrem by mě zajímala ještě otázka, jak my, jakožto návštěvníci letních festivalů, vám můžeme v tuhle chvíli nejvíc pomoct. No, asi tou trpělivostí a optimismem a vírou v to, že ta sezona je jenom odložená, že musíme doufat to, že přijde vakcína, že klesnou ty dramatické čísla, se kterými jsme vlastně skrze média konfrontovaní každý den, takže že se budou zlepšovat a já se fakt těším na moment, kdy si přečtu noviny nebo zprávy nebo internet, cokoliv a kdy bude den, kdy se tam ani jednou neobjeví slovíčko covid nebo korona a to pak už bude všechno zase dobrý. Na to se myslím těšíme všichni. Díky moc za rozhovor, Michal Tomes, díky. A na závěr ještě 5 tipů, jak si zachovat chladnou hlavu v krizové situaci. Krizové situace jsou určitě různýho druhu. Tato ta korona krize je určitě taková ne úplně typická krize, za to o to větší a dramatičtější. Ale obecně, kdybych teda na tohle téma měl dát nějaký rady, tak vlastně jako první by tam bylo to, že by se člověk na tu krizi měl trošičku připravit. Já vím, že zrovna u korony to bylo těžký, že to bylo ještě v lednu se o tom skoro nevědělo a v březnu to najednou bylo tady, ale dobrý je vlastně uvažovat, co všechno se může stát. Jako, asi vlastně je to o tom, že by člověk neměl úplně spolíhat na to, že vždycky bude nebe bez mráčků, ale ten deštník v té tašce mít připravený. Takže první je snažit se uvažovat, co by se mohlo stát, ale chce se na to připravit. Pak, když už ta věc přijde a stane se, tak asi je důležitý nějak se emocionálně srovnat, nepodlehnout nějaký panice, strachu, nějakým jako unáhleným reakcím. V podstatě, kdybych to řekl na nějaký jako krátkodobý věci, že se člověk dostane pod nějaký jako tlak, tak vlastně jako vydejchat se a srovnat si hlavu, aby to nebylo pod nějakým jako vlastně emocionálním tlakem nebo špatným rozložením. Pak vlastně důležitý je si udělat priority, co v tu chvíli jako je potřeba řešit. Takže já to nejvíc tak asi teďka aplikuju třeba na tu naší krizi v tom roce 2012, kdy taky jako z jasného dne najednou přijdou ty bouřky a je tam vlastně velký tlak na to, co se vlastně jako bude dít a nastávají situace, který člověk jako neočekával. Takže tam je to, jak jsem možná říkal, taky předtím důležitý jako si říct, o co jde a ono, já myslím, že člověka to vyladí vlastně do toho režimu téměř jako automaticky, že si člověk řekne, teď nejsou důležitý peníze, teď je důležitý, aby se nikomu nic nestalo, že jo, a tak to je vlastně o tom, jako srovnat si to, jak to má být. Pak vlastně v krizi je určitě důležitý si v jednu chvíli říct, že vlastně každá krize je nějakou jako příležitostí, že to neznamená, že prostě všechno je jenom špatně, že to tady zase třeba řeknu případ korony, může být o tom, že se člověk trošku jako zastaví a podívá se na to zpovzdálí a řekne si vlastně, hele, když já jsem tohle to dělal špatně, možná, že ta situace člověka donutí k tomu, aby něco začal dělat jako jinak a tak vlastně je to taky taková jako důležitá věc. No. A pak jako, kdybych to měl uzavřít, to tím pátým bodem je možná nějaký to poučení a odnesení si z ty krize vlastně pro ten budoucí život a pro to, co člověk jako chystá. A tam já vlastně
si rád připomínám takovou písničku od Karla Kryla, jak on tam zpívá takový to děkuji za nezdar, jež naučil mě píly, tak myslím si, že i tohle to je důležitý, že i špatné věci vlastně v životě jsou jako důležitý, protože člověka někam jako posunou a nasměrujou a ukážou mu, že ne všechno vlastně má jenom jako ve svých rukách a že je potřeba ty věci brát tak, jak jako přicházejí. Děkuji moc za rozhovory, za rady. Michal Tomes, Rock for People. Děkuji i vám, že jste koukali. Díky moc. Určitě se koukněte na growwithgoogle.cz, kde najdete praktické tipy, různé kurzy na to, jak třeba vaše podnikání převést do online formy. A určitě se koukněte i na další díl, kde tu zase budu s trochu jiným hostem. A mějte se hezky. Ahoj. Díky, ahoj.